Mořské želvy jsou druhem mořských plazů. Jejich tělo chrání krunýř, který je užitečný v obraně proti predátorům. Nacházejí se v mořích po celém světě, například v Atlantském, Pacifickém nebo Indickém oceánu, nebo například ve Středozemním nebo Karibském moři. V Pirátech z Karibiku se o želvách ale dozvídáme převážně jako o možnosti, na kterou se vymlouvali Jack se svým otcem, když nechtěli říkat pravdu. Nevíme, kdo tento způsob použití slov mořské želvy vymyslel, ale víme, že je používal Edward Teague, když nechtěl odpovídat na nějakou otázku. Z většiny se jednalo o otázky jeho malého syna Jacka. Pravděpodobně nejznámější použití bylo, když Jack vysvětloval, jak utekl z ostrova, kde ho vyložil Hector Barbossa po vzpouře. Historku o útěku na želvách Jack ještě doplnil tím, že lano bylo z jeho vlasů, když se Will zeptal čošemího Gibse, kde vůbec lano na opuštěném ostrově vzal. Přibližně o rok později použil Will stejnou výmluvu na Jackovu otázku, jak se dostal z bludného Holanděna. Edward Teague použil mořské želvy jako výmluvu, jak se k němu dostal pes, který zůstal na ostrově Pelagostos plném kanibalů. Co? Za to? Mořské želvy.